Tak se na to podíváme. Kolej máme a já vzpomínám na ten film Sám doma, kdy ta paní máma tam povídala, na co jsme zapomněli. Na Kevina. A vy si možná budete myslet, že jsem zapomněl na korek. Nicméně ne. Já korek nedávám a klidně budu riskovat, že mi nedáte ani like, ani odběr, ale radši to budu mít hezky na pořádný překližce, než abych mezi překližku a kolejivo daroval něco, co je měkký a co nemusí mít zas takovou výdrž v čase. Je to samozřejmě na delší diskuzi, nicméně já korek prostě nedávám. Zapomněli jsme připájet drátky na napájení kolejnic. Ale to se vůbec nic neděje, protože určitě se můžete setkat s tím, že budete mít nějaký starší modul nebo cokoliv a bude před vámi problém, že budete chtít připájet napájení ke kolejnici a nebudete tam mít nic. Žádnou dírku, žádný drátek, nic. Já vám teď ukážu, jak se to dělá. Tady prostě na tom zbytku klidně si to můžeme předvrtat a ukážeme si tam, jak to dělat, co si myslím já, efektivněji, než pak ty drátky tam dodělávat. Takže mám tady sadu vrtáčků. Jak už jsme si asi řekli, mezi pražci u TT je mezera 3 mm, takže já jsem vzal vrták nějakých 2,8. Už si na to neberu vrtačku tu malinkou. Prostě normální akušroubovák. A řekneme si, tak tadyhle je mezera mezi pražci, tadyhle, tak budu opatrný a navrtám si tam dírku. Tak, pofouknu to. No, ještě by ta dírka mohla být trošičku blíže té kolejnici, ale čert to vzal, to je prostě daň za to, že tam ty drátky doděláváme později. Další věc, co je, potřebujete kulatý nebo i hranatý pilníček, ale ten pilníček musí být fakt mrňavej do těch 3 mm, aby se tam vešel. Důležité je tu kolejnici, tu patu kolejnice zdrsnit ze spoda. A takhle jakýmkoliv způsobem to tam prostě, on se mi tady hejbe celý stůl. A takhle to tam zdrsnit, aby veškerý ten oxid a veškerý, co tam být nemá, můžou tam být i zbytky toho lepidla. Musí prostě všechno pryč. Jinak se vám ten spoj nechytne a budete s tím bojovat a budou se vám tavit pražce a nevím co. Takže takhle všecko pryč a budeme doufat. Další věc je drátek. Tady mám drátek 2,5 mm v průřezu, ještě zkontroluju. Kecám, je to 0,25, omlouvám se, 2,5 to by byla pěkně tlustá licna. Takže ustříhnu si z toho drátku zhruba to, co potřebuju. Použiju odizolovávací kleště. Pokud si pamatujete, jak jsem vám ukazoval ve videu o pájení, jak se odizolává drát, vždycky ty kleště vyjdou líp než váš zubář, takže si je určitě pořiďte. A je fajn ten konec toho drátu trošku takhle stočit a stočíme si oba ty konce. A ideální je oba ty konce dát do pájecí pájecí pasty, tak si to připravit. A nezapomeňte vzít zase malý štěteček nebo nějakou špejli něco a ta pájecí pasta musí přijít pod tu kolej. Snažte se nepotřísnit
boky té koleje. Narvěte jí tam, co klidně trošku víc. A když to přijde na ten bok, tak vemte nějakou špejli nebo skalpel, trošku to stáhněte pryč. Ať se vám ten cín nevyleje do toho boku. Je to pouze kosmetická věc, ale když chceme být perfekcionalisti, tak ten drátek prostě nesmí být vidět. Po zaštěrkování to všechno zmizí, nebojte, ale pokud budete mít tu kolejnici oblitou cínem, tak to nikdy nebude vypadat dobře. Jo? Takže připravíme si pájku a ukážu vám, jak to teda rychle napájím. Takže máme drátek, máme pastu, drátek byl v pastě, připravíme si cín a pocínuju si oba konce toho drátku. Když zapomenete na ten druhý, pak to bude nepříjemný pocínovávat pod tím modulem. Prostě dejte si ten cín úplně všude a na ten koneček, který přijde pod kolejnici, já teda doporučuji si tam dát trošku větší bobeček. No to asi není takhle moc vidět, ale je tam taková kapka cca 1x1 mm. Důležité je nechat schladnout. Trošku to necháme schladnout. Někteří modeláři doporučují dělat fajfku a cpát to tam ze zhora, ze zdola nějakým způsobem. Já vám ukážu jeden postup, schválně co to udělá. Jo? Já si myslím, že když tam máte tu zhruba 3 mm dírku, samozřejmě ten drátek se tam vejde několikanásobně, takže máte tam dostatek místa. Můžeme to zkusit připájet rovnou takhle z boku. Takže to zkusíme. Mám tam drátek. Takhle na ten drátek, mezi tu kolejnici a drátek, ho prostě rozhlavím. A nedaří se. Teď se tam chytnul a ještě ho teď. Jo, bylo to opravdu jenom klik. A trošku jsem si poškodil malinko pražec, ale to je daň za to, že tady mám pájecí stanici za 350 korun. Ten hrot je poměrně velký a ta ručka je taky taková větší, neforemná, není tam úplně cit. Takže jsem se malinko dotknul, nevadí. Když samozřejmě budete mít lepší pájecí stanici, tenčí hroty na pájení těch kolejnic, respektive drátku ke kolejnicím je to lepší. Já tady mám hrot, který je nějaký 2 cm, špatně se mi to čistí. Můžu tady zkusit tu čistící houbičku, která je fajn. Vidíte, ten cín z toho moc nejde, protože tahle páječka nedokáže tak rychle dodávat teplo. Nechme to být. A teď je důležité to, co udělám teď, že si protáhnu ten drátek takhle skrz. A teď tahám. Jemně tahám. Až mi tam prostě vleze. Až ho tam takhle úplně zatáhnu. Tak. On tam les a když je to takhle správně připájené, tak v tom spoji se nic nestane. Pokud za to ještě zatáhnu, to se prostě nesmí. Teď se mi to vytrhlo. Vidíte? Takže ten spoj zřejmě nebyl úplně nejlepší. Tak to zkusíme. Zase to hodím do pájecí pasty. Dám si trochu cínu. Zkusíme to připájet ještě lépe. Pájecí stanice nefunguje, teď se jí nechce. Je v režimu standby, tak já si to připravím. Strčím si tam ten. Takhle si ho tady připravím. Tak. Dám si trochu cínu. Takhle to natavím po tu kolej. V podstatě jenom jsem se dotknul toho drátku na chvilinku. Dám ho tam.
A vidíte, zase se nám to trošku hejbe. Je to špatně připájené. Zkusíme to ještě jednou takhle dopájet. Z obou stran. Tak. Teď, když za to zarvu, ten drátek se ani nehne. Vy to asi nevidíte na tom videu a teď jsem za to vzal opravdu, co to šlo. Už by se mi ta izolace z toho pomalu rvala pryč. Takže takhle nějak by to mělo být připájený. Tady jste viděli, že žádný učený z nebe nespadl, to znamená klidně. Já jsem to dělal na 3krát. Ale když to budete mít víc v ruce, tak tam jenom uděláte ping, ten cín se vám rozleje, pajecí pasta zasyčí a mělo by to být úplně v pohodě. Ale doporučuji vždycky, vemte si za to, nebojte se toho, protože když to jednoduše urvete, tak víte, že ten spoj nebyl dobrý. Když je ten spoj takhle, že to fakt drží, tak si myslím, že to bude držet dalších hezkých pár let.